Čus, já jsem Oživinka a dneska tady další video z Minecraftu. Dneska se podíváme na jednu parkour mapu, kterou už jsem, její předchůdce, jsem už jednou točil, která se jmenuje Motocross 2. Tato mapa je Motocross 2. Ale předchůdce jsem už jednou točil, to myslím, že bylo ještě tehdy na 1.8.9, pokud se nemýlím. Možná, nebo možná nějaký lepší verzi, já teď nevím. Jednou, že prostě budeme skákat po autech a prostě nesmíme se dotknout země. Takže to bude celkem zajímavý, je to něco podobné jako Fory z Lava v podstatě. A budeme hlavně sbírat i diamanty, takže se máme rozhodně co těšit. Tady máme Open Me čestku. OK, tady máme nějaký iPady a dokonce i Golden Nugget, teda vůbec se ani nevím proč. Ale mám tady ty mám ten Minephone X. Co to jsou Mindpad Mini, to vůbec něco jiného, ne? O, to jsou nějaký ty věci, co si máme tady nastavit, takže dejte mi minutku a to jenom ještě nastavím. Ok, v té knížce bylo napsáno, no v tom iPadu, Mindpadu bylo napsáno to, že momentálně je tady 6 levelů, který teda uděláme, jsem je celkem docela dost zvědavý. A jo lidi, pokud se těšíte na ten parkour, já osobně se na něj těším, protože minulýho předchůdce jsem si tehdy hrozně užil, byla to paráda, na to, že já teda neumím parkour, tak to bylo fakt dobrý, na mě, jako jsem se divil, takže pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude klasický 800 likeů, bude to vážně paráda, a jdem se do toho pořádně vrhnout, takže tady jdeme na to, tu lobby, ok, tak to je to lobby, na, počkej, schválej, co se stane? Asi nic, počkej, stane se něco, map creator, ambient wind sound. Dáme on a máme tady dokonce i customovanou hudbu, že si můžeme v podstatě zapnout nějaký songy, což je docela zajímavý. Jenom by mě zajímalo, ale aha, počkej, já už jsem asi na to přišel, takže co je tady toto? Tak to je hustý. OK, počkej, co se tady, když tohoto tady dáme? Oh, ty se takhle tady můžete otevřít prostě garáže s tím? Hej, to je topka. Dobrý, taky se otevře. Oh, jak se tady otvírá celý. Ježiš, to je pecka, jak se to otvírá. Wow, by the way, hrajeme to na 1.14 trojce, úplně totálně nejnovější verze je to. A ok, nebo se to pořádně asi vrhnout, máme tady teda asi první classic mod, rapid mod, máme tady dva druhy, rapid mod je taková jako rychlejší, ale ten si dávat nebudem. Ok, road A, road B, dokonce tady máme ještě docela dost, classic mod, tady máme bridge mapu potom, no dáme country roads, taková klasika mě to teda přijde. Ok, level 1A, jo, fakt je to level 1. No ty kráso, ok. Tak to je hustý. Žeš, to je ještě víc vymazlenější než tam ta předchozí mapa, to je, lidi, to je topka. Že tady máte takovouhle prostě dálnici a přesto vy skáčete, ježiši, to je top lidi, tak jo, jdeme se do toho vrhnout, musíme tady sbírat různý diamanty, jeden z 5 diamantů momentálně máme sebraný. Ale přes tohle by mě zajímalo, jestli by mě to třeba tady sebralo, že bych prostě spadnul, to by mě hodně zajímalo, ty kráso. A dobrý, teďko ty diamanty teda musíme teda nějak tady sezbírat, takže jdeme se do toho pořádně vedou, ježišba, hej, to hustý, počkej, schválně? Evidentně ne, normálně jsme tím prolítli, nevadí. Tak, pokračujeme dál, mám tady další diamant, díky moc, teďko se dostaneme sem, easy. Zároveň tady máme i checkpointy, tohle je checkpoint by the way, pokud byste nevěděli. Máme 3 z 5 těch diamantů, paráda, další diamant, 4 z 5, tohle je opravdu takový ten začátek, úplně totálně jednoduchý, takže v podstatě toho si bude dávat úplně každý amatér. Vím, že potom se to bude totálně stěžovat, ale jo, nice, level completed, paráda, máme hotovo. Když dáme tady toto click start, tak budeme mít, ne, level 1A country road, ok, nevím, tak já jdu zpátky do lobiny. Tohle byl celkem jednoduchý, teda jednoduchá mapa, docela dost jednoduchá, ale když si tady dáme road B, tak takhle můžeme přepínat, počkej, toto je rapid mod, ok, tak počkej, já chci tu road B, je to nás takhle port na druhou stranu, my jsme byli celou dobu tamhle předtím a teďko pokračujeme tady na té straně, wow, hej, to je dobrý, mně se tato mapa fakt líbí, jak je to úplně jak je to nakustomizovaný, to je fakt parádné. Nějak mi hrabe. OK, dobrý. Pokračujeme dál. Ej, a ty kola, jak se tady úplně točej. Hej, to je topka. To je fakt topka, ale tohoto už moc topka není, když momentálně teďko tam nemůžu vyskočit, hej. Třeba i tohleto teda jako fakt topka není. Takže počkej, takže musíme jít sem. A teďko tady nahoru, yes. Musíme se teda nějak dostat tam na to zelené vozidlo, to bude jejda nánku těžký, protože já se nemůžu dostat ani tamhle teda, to už je teda jako dost špatný si myslím, jako počkej, šup, ještě zajdi sem, díky moc, sem a hop,
přeskoč to, paráda, hele, tamhle nahoře máme teda diamant, takže, dobrý, dostal jsem se sem, dobrý, a jsme tady nahoře, checkpoint, paráda, máme checkpoint, jsem za to rád, že konečně nějaký ten checkpointík, že nemusíme všechno dělat furt 10krát, tak, super, teďko pojď sem, tady máme diamant další, jenže co teďko, ty kráso, fíha, počkej, tak co teďko, jak to uděláme, protože já teda momentálně teda tam nahoru nemůžu vyskočit, to je, že bych jako vyskočil, to nedáme. Ty krásu lidi, hej, hej, počkej, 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 to jako, jak se sakra udělá tohleto. Tamhle to policejní auto teda jako vyskočit jen tak prostě nemůžem, jako jak tohoto sakra chcem udělat. Hej, se mi potěj ruce, jak se jim, to je hrozí. A zase jsem spadnul úplně někam mimo, hej, co se sakra tady děje. Tady přeskoč dolů, ne. Musíš se skočit sem. Dobrý. A teďko sem, nice. Jo, aha, tady máme žebřík. Soráč lidi, jsem si toho nevšimnul. A už jsme konečně takhle hezky nahoře. Tak, pokračujem dál. Debil jsem já, vím. Dobrý, jsem zpátky tady nahoře a pojď v pohodě, jo. Dobrý, teď si dej pozor. Dobrý, to jsme dali, tady máme další diamant, děkuji ti a myslím si, že teďko budeme teda schopni doskočit až sem a máme další level kompletní, takže paráda a tím pádem máme tohoto hotový, teďko tady když tak můžeme potom dát ten rapid mod, ale ten se mi teďko dělat nechce, takže ok, jdeme na další mapu, máme tady bridge, ok, bridge 2 pomlčka A. Dobře, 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 já musím říct, že jako ty, o, jak tam jede ty kráso. Ježiši, musím říct, že ten level design je teda fakt parádní, ten se mi sakramentsky líbí, to je fakt paráda. A teďko jak tohoto přeskočit, ty krásy, úplně někam jedou, ne? Jak všichni na tom jedou, to je parádní. Tak, ok, přeskoč teďko tady, tak, počkej, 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 tak tohoto teda, to se mi jako moc nelíbí. To se mi teďko moc nelíbí tohleto, dobrý, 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 dobrý. Tam nemůžu přeskočit, nebo co? Nebo musím prostě skočit až jako na poslední chvíli, nebo jak se to dělá, že jo? A tady jako taky nemůžu jako přeskočit nic. Hej, ale jako WTF, nemůžu ani vys... Tohoto mi začíná triggerovat, ty kráso, jako ten level design je fakt parádní, ale jestli to bude takhle dělaný celkově, tak to bude fakt na prd... Ah, oh, dobrý, máme to, nice. Pojď, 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 pojď. Dobrý, dal jsem to, fuh. Už jsem si říkal, jestli jsem se nějak kam neponořil, ty kráso, dobrý, teďko přeskoč tohle, cajk. Máme další diamant, díky. Přeskoč tady tohleto, tohleto je easy, nice. Dostali jsme se sem, paráda, máme checkpoint. Tak, tohle mi dej. What? On tam pod náma podletěl, nebo letěl úplně tam... plaval. No, víte, co mám na mysli, hej, co tam dělal. Já jsem se o to zase nějak zamotal. Jej, to jsem blběťko přeskočil. Já se musím dostat sem, pak tam a takhle přeskočit tam dál, že to bude celkem fajn. Takže tudy. Tudy, tudy. A sem, nice, máme další diamant. Tam máme další diamant. Ty teďko je to už jako lehčí, jo, ale předtím to teda bylo hrozně těžký, já vám přiznám se. Hele, 6-6 a máme teda všechny diamanty, teďko si dáme road B a jdeme teda pokračovat. Tady v téhletý mapě, takže super, tady to rovnou přeskoč, ale, diamant, díky moc, ten diamant si vezmu, tak, pokračujem dál, přeskoč to rovnou, tak, teď se dostanem sem, checkpoint nějaký, že by, ještě tu žádný není, nevadí, hej, co tady tohleto, nic, ne, sakra, já jsem si nějak tady spletl klávesy a bohužel jsem spadnul. Bože můj, a proč jsem takhle blbě, jaký dopad, to teda fakt jako nevím. Ah, bože můj, a tak jako jsem rád, že tadyhle ten level je takovej lehoučí. Takže to nemusím trošičku tak, no trošičku, že to nemusím tolik hrotit, dobrý, toho to bylo jen tak. Teďko asi spadnu předpokládám, nebo pochybuju, že takhle dopadnu sem, no, že tam doskočím. Ale tak aspoň máme ten diamant. Přece jenom aspoň ho máme, tak dobrý, šup, teďko dojdi sem, díky. Přeskoč to, tady budeme mít teďko checkpoint, takže tam rovnou na něj skoč, díky. Další diamantík, rovnou přeskoč zpátky. Sem, půjdeme tudy, nice. A, whoop. Dobrý, tak tohle tady asi nedáme. Tohle budu muset udělat tím stylem, že tady asi přeskočím sem a, o, oh, nice, ok. Teďko sem, tudy, tudy, 5-6 diamantů by the way máme, ještě nám furt jeden chybí a ten máme tady, nice.
Doháje. Teď jsme teda blbě přeskočili, tohoto se mi moc nepodařilo a teďko nepřeskočím tady. Já už to úplně totálně vidím, takže pojď sem. Dobrý, tak jsem přeskočil. V cajku je to, tudy. Tudy. Dobroš. Dobroš a máme to poslední, je to tam, nice. Fuh. Teda musím říct, levely jsou docela těžký, ale okej, okay, tohle jsou evidentně asi nějaký nový potom možná, nebo já vůbec nevím. Nebo Pine Forest, Tunnel, City. Hele, 6 levelů je tady, což bude zajímavý. Construction Site. A máme tady dokonce jenom jeden level, takže se do toho vrhnem. Ty kráso. Tak to ale i tak, prostě je to super, jak je to udělaný, ty kráso. Mně se strašně líbí ten level design. To je paráda. OK, hej, co to tady máme? On teda veze teda nějaký pumpkiny, dobře. Tady máme druhý diamant, dobře, to v pohodě. Radši se seskoč, dobrý, teďko půjdem sem. Dobrož, další diamant, přeskoč si sem na ten bulldozer. A půjdeš radši tudy, ano, vezmi si ten diamant a musíme teďko vylézt po tomhletom, no, tak to mě teda potěž pán Bůh. Dobrý, vyskočil jsem tam, je to v cajku. A přeskoč to, dobrý. Další checkpoint máme, no další, hlavně máme checkpoint, ježiš máme teďko tam, vážně to musím otevřít a skočit v tom, nebo skočit tam. A, i když ne, dobrý, já jsem se tam o tom mohl zaháknout, takže parádní. Tak, teďko projdem tudy, tu by se divili, kdybych jim tam takhle vyskočil, ty kraso, tu by se opravdu hodně divili, si myslím, ale je to tady lidi, máme finále této mapy, nebo finále tohohle levelu spíš. Ale okej, okay. Lidi, já myslím, že tady tohoto asi můžeme krásně ukončit, příště bychom si udělali tyhle ty další 3 levely a koukli bychom se na ten rapid mod, protože ten mě docela dost zajímá, ale dneska už ho asi dělat nebudem. Příště bychom se tady podívali, takže určitě pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like. Musím říct, že tato mapa vypadá suprově, tohoto je dvojka, která je daleko víc, jak to říct, prostě je lepší než ta jednička jednoduše. Takže určitě se můžete těšit na druhý díl a jo, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, mějte se, čus!